Takže zdravím všechny, já jsem Oge, vítám vás u další videa a tentokrát tu máme další díl našeho let's play Clash of Clans. Tak, jsme teda zase na hlavním účtu, máme tu nějaký změny. Dáme si samozřejmě etek a takovýhle, takže jdeme na to. Začneme teda změnama, není to zas tak dlouho, jsou to asi 4 týdny, co byl teda minulý let's play, ale tak stejně si můžeme dát zase teďka, protože přece jenom o něčem kecat můžu. Takže jak jste viděli minule, tak jsem dával, myslím, že tady tu prostě jednu Wizard Taurku jsem dával na 7, tak teďka za jeden den budu mít všechny na 7, všechny na max, takže to bude paráda. Takže jakmile se mi dodělá tady ta Wizard Taurka, tak ještě pak bych mohl někdy v budoucnu dělat X-Bowy a budu mít Defense úplně na max, což je úplně, úplně neskutečná paráda. Tak ještě bych chtěl mluvit k novému vzhledu těch Air Defensí. Já nevím, ale mně prostě přijde, když to porovnám s těma starýma, s tím starým vzhledem, tak tohle vypadá úplně stejně, nebo jako strašně podobně, jako Air Defense level 8 pro Taunu 10. Já teď ani nevím, jaký Air Defense mají teďka oni, protože mě tady to připadá jak Air Defko na max. V tom skoro není rozdíl. Tady je možná červenější sud v tom a čtyři ty rakety. Tady jsou taky, no tady jsou menší. Jinak to vypadá skoro úplně stejně, jo. V tom, je to takový, že jsme se v tom líp vyznali, no, když to bylo předtím. Jinak, každopádně, máme teda full camp, já jsem to tady boostnul, aby jsme si dali nějaký etek. Za 2 dny a 12 hodin budu mít teda golema level 3, jak jsem říkal, že jsem teda na něj šetřil, tak už jsem ho dal upgradeovat. Upgradeoval se 12 dní. Takže teďka už tady čekám 10 dní, než se upgradeuje. Je to úplně šílený, vám řeknu. A jak vidíte, jak mám 26, necelých 27 tisíc Dark Eliku, tak pak bych ho chtěl dát teda i na tu 4 na ten max, což by byla paráda. No a ještě ale předtím musím dát gobliny na 6, protože já nemám teda žádný screenshot nic, ale já jsem v životě jsem neměl tolik elixírů, já jsem měl 7,5 milionu elixírů a neměl jsem co za ně upgradeovat. Jak vidíte, tak tady mám zdi level 9, protože jsem fakt nevěděl. Ty vole, oni, já už můžu i zdi level 10, no tak to je Brutus, že jdou na tohle 10, na tohle 9 vlastně. To je šílený. Ach jo, no každopádně. Já jsem si trošku hejbnul s tou bejskou, nebo jako s těma zdma, protože ty 8 zdi jsem měl tady všude takhle roztahaný. Tady kus, tady kus, tady kus. Tady teda koukám, ještě jeden zůstal, no to nevadí. I když, prohodíme ho, ať je lépe. A tak jsem si tady to už trošku srovnal. Takže tady to jedno okýnko už máme. Teďka se vrhnu na tohle a postupně si to tady takhle zdi chci dát minimálně všechny na 8. Potom případně bych zkusil tu 9, ale bude to teda masakr, bude to šílený. takže ty zdi, potom ty golemy teda, jo, a jak jsem říkal, že jsem měl 7,5 milionu elixírů, tak já jsem za to dal tady ty zdi, každá stále milion, protože jsem fakt neměl co upgradeovat za elíky. Není tady nic. A potom dám teda gobliny na 6, ať se zbavím nějakých těch elixírů, protože jich fakt mám přebytek a budu za ně akorát upgradeovat zdi. Bohužel zdi na 8 nejdu upgradeovat za elixíry. Kdyby šly, tak budu ty zdi 8 mít mnohem rychleji a bude všechno parádička. Ale teďka to můžu utrácet ten elixír jedině do zdi level 9, takže možná, že bych si i ten prostředek tady udělal ze zdi level 9. A to by bylo asi tak jakože všechno, protože milion za jednu zeď, to je naprostá šílenost. Potom si představte, že jsem teďka v krystalu, protože mě defenze, tady vidíte nějaký prohraný samozřejmě, ale třeba tady to, vidíte to, 48%, 46, 46, 47, 42, 30, 40, 40, 22, 47, 8, 38, teda 30, 22, 44, prostě mě ty lidi moc nedávali poslední dobou. Já jsem se minimálně z 1800 vyhoupil na 2050, a dostal jsem se do krystalu, takže parádička. Ještě napíšu, ať pozdraví do videjka. Už jsem dlouho nepsal. Přitom, při Let's Play of Ogi jsem na to úplně zapomněl, se přiznám. No, ještě bych chtěl teda říct něco k intru. Jak vidíte, tak jsem tam použil nový intro, 2D intro je to teda. A vy jste mi psali, že intra měním strašně, prostě hrozně rychle. A tak.
Ale já vám chci jenom vysvětlit, já jsem tam proto psal, ať čtete popis. Je to 2D intro. Pak jste mi tam taky nějaký psali, tam to bylo lepší a takovýhle. Tak já nevím, jestli se mi to povedlo nebo ne, nevím, jaký jste měli výsledek teda, ale to intro se prostě dá jakože naklíčovat a jak jste viděli, tak se nám vlastně otevřelo v klešku a takovýhle, to je složitější, o tom mluvit nebudu, ale prostě jakože 2D intro a 3D intro je obrovský rozdíl a hlavně ty 2D intra budu používat do nějakých sketchů, vlogů, případně asku, nevím, co ještě všechno bude, ale pro gameplay samozřejmě budu používat asi to 3D intro. To budu jako měnit, jakože tak mezi sebou. Že to není, že bych tam to 3D intro okamžitě zahodil, to jak si jako většina z vás asi myslela. Takže takhle to nebylo, teda bylo to tak, jak jsem teďka řekl, tak snad jste to pochopili. A dáme si nějaký etek do zdraví. Zdraví Eda SK, dobře. Novinky v klanu, teďka ty brďo, teďka jsme prohráli 3 war po sobě, z toho jedna byla, tam jsme dali 50% total destruction. Já jsem se vůbec nedostal, já jsem byl zase víkend pryč, já jsem vůbec se nedostal na kleško. A musím vám říct, podívejte se těch townhall devítek. Z toho, ta první townhall devítka, level 120, tady to všechno byly townhall devítky, měli neuvěřitelně silný zdi, defense, všechno, úplně max townhall devítky tam proti nám šly. A měli strašně silný basky, prostě to... Tadle war opravdu nešla. Potom jsme tady teda měli ještě nějaký war, jakože, že jsme tady ještě, jakože to kazili celkem, no. Je to škoda, že to takhle kazíme. Teďka zapli war bez země, za což všem moc děkuju. Jak vidíte, tak, tak toho moc ani nenadonatovali, protože tam nejsem já, já vždycky war donatuju. Takže pěkný, no. Petráček to pouštěl, tak mu děkuju, že mě tam nedal teda, protože... Bylo tam víc lidí, kteří tam chtěli být, ještě myslím, že Black? Nebo někdo ještě tady psal, že tam taky chtěl jít a nebyl tam. Jo a zdraví Voga XD, dobře. Dáme si teda ten attack, já doufám, že nejdu nějaký loot. Mimochodem, teď asi včera, nebo když jsem měl krásný loot, to si pustíme. Byl protivník. Měl teda moc pěkný loot, já jsem měl Armus War, protože jsem nestihl zaútočit, jak jsem říkal. A měl teda 500 000 od každého, sundal jsem ho na 100%, takže parádička. Si to pustíme. Jak vidíte, strašně, nebo rašla, já jsem chtěl říct rašla, ono to možná bude i čerstvá, townhall devítka, protože zdi nemá vůbec špatný. Která měla fakt úplně strašně blbou base, lidi takovýhle base nikdy nestavte. Tady vidíte, že on tam neměl, kromě tady teda u tohohle kanonu, jo? Tady takhle. Tak on tam neměl, kromě těch krajů samozřejmě, tak uprostřed neměl takhle žádný giant bomby nebo něco, co by zničilo hogy. Takže já jsem si s ním úplně v pohodě poradil. Neměl ani klan castle, je v nějakém klanu level 1, takže jako tady se toho moc čekat nedalo. Poslal jsem tam teda jump, wallbreakery, tady haste jsem tam ještě dal, golem a wizardy. Ani nestíhám mluvit. Tady vyšli teda hograidři, který jsem tam healoval, i když nešli vlastně na giant bomby, to jsem prostě healoval, jakože ať přežiju. To jsem vlastně ani nemusel healovat, bylo to celkem jako zbytečný. Tady teda dostali, myslím, že někdy na giant bombě, jo, tamhle je bouchla. Ale jinak jakože v pohodě, úplně krásný loot, 500 000 od každého, to jako, za to jsem si upgradenul jednu zeď na další level, takže dobrý, no. Tady nic, dobře, tak si někoho najdeme. Určitě já tady nechci hledat nějak jakože půl hodiny, takže si vystačím s lootem 200 000, něco takového. Zase jsem na boostek, si jedeme full archer, tak ty vole, se 100 000 na se neuspokojím. Takže dál, ještě se podíváme na něco lepšího. Nebo mě strašně mrzí, u mě je to jak na schvál, lidičky, že prostě vezmu nějakýho, ne, to má všechno vevnitř. Že vezmu si nějakou obrovskou armádu a prostě loot nenajdu a pak prostě jen tak, že potřebuji pár pohárků, nevím, třeba do toho krystalu, to je jedno. A jo, prostě vytáhnu si 10 archerek a najdu loot, nevím, 300 000, prostě to, takovýhle naschvály mám furt. Ale nějak se nedaří při hledání, já mám to teda trošku speednu, aspoň si dáme po dlouhý době nějaký ten timelapse v klešku. Tak, konečně, tyjo, na tomhle si smlsneme. On teda má celkem malý, jako malý level storage, tady na těch krajích. Ale tak něco určitě čorknem. Tady to bereme, ježiš, on tam má mortar.
No s archerkama se nikam nedostaneme. Tady to, ježiši. A takhle jsem se dostal. Zase dostaneme Kingem, protože tam toho bude. Ještě tu elixir storage vezmeme. Dobře, tady vezmeme tady ty na krajích. Tak. Jo, všiml si. Zase. Výborně. Tak, Archetaura má delší dosah. Jak vidíte, tak tam vzala i tohle, no. I tohle mi vezme. A tady to nějak kože vybombíme, tady taky, tady nic nemá. Tady. Máme jich sem víc. Tak, tady můžeme vzít drill, tam ale bude velký prd, co? Boom. Asi stovka, nebo kolik tam jsem vzal, že jo? Strašně málo. Jo, tady beru po desítkách, tak to nechci. Můžeme vzít, musíme odlákat ten mortar. Tady si to vem a my si to zničíme tady. Paráda. Jo, to stačí. Tady odlákáme mortar. Tak, to je taky. Uspokojíme se, ano, paráda. Tady to vezmeme ještě. Sem asi nedošáhne ani mortar, takže to je v pohodě. Dobrý. Tady to ještě vezmeme. Ty, ale tady je hodně defenzí, dobrý. Tady to je prázdný a vezmeme si teda asi, jak jsem říkal, tady ten prostředek. Nebo prostředek, teda tady ten kraj. Tak snad se tam nějak rozumně dostanou rychle. Pojďte holky, pojďte holky, pojďte holky, pojďte holky, pojďte holky. Dáme abilitku, ať se tam vůbec někdy dostane, protože to je strašný teda. Tak, jsou tam. Paráda. Paráda. Tady vezmu ještě tu elixir storage, bohužel jenom jednu teda. Ale tak já si myslím, že loot bude dobrý. S lootem se uspokojíme. Jednu hvězdu asi nedám 50%. Asi spadneme. To nedám. Tak, dobrý. Kolik jsme vzali? 250 tisíc, ale tak to nám stačí, to je dobrý, to je v pohodě. Dáme si request, nevím proč tam golema, to nevadí. Možná Martin zdraví do videjka, nevím. A ještě něco jsem vám asi chtěl říct. Jo, že se nám celkem jakože daří v těch XPčkách, že na level 7 už máme zase dalších, že už máme 1000 XPček. A tady vidím, že papagaj tady dlouho nebyl. To je parádička, protože teďka byla teďka zase nová sezóna, takže všichni vypadli z těch lig, takže takhle se vždycky, sakra. Takhle si zjistím, jak je kdo aktivní a podle toho taky kikuju, takže bacha na to. Pokud jste v nějakém klanu, tak si vždycky co nejdřív dejte ligu, protože hodně lídrů se podle tohohle řídí. Tak, já vím, že tohle byl asi hodně kratoučký let's pláš, ale jde o nějaký takový ty novinky, o kecáníčko. Bohužel jsme nevzali tady star bonus, 180 tisíc. Nevadí, příště. A jak vidíte, ještě jsem chtěl říct, že jsem level 105, to je taky moc pěkné, že? Tady jsem nic neudělal. A tohle by bylo teda pro tohle video všechno, pokud se vám tohle video líbilo, tak ho ohodnoťte lajkem, já za to budu moc rád, pokud chcete podpořit ještě víc a nemáte, tak dejte odběr nebo sdílejte video. A já se na vás těším zase u další videa. Mějte se krásně a čus. Yeah.